Tohle je portál do Endu. A když ho aktivuju, tak dostanu šanci porazit Ender Draka a získat elitru, ale na to všechno se potřebuju dostat do Strongholdu. OK, ale aby jsme se tam dostali, tak potřebujeme ty Ender Eyes. No tak to bychom měli. No a určitě si vezmu sebou Arnošta, aby jsme se tam rychleji mohli dostat. OK, tak kudy máme jít, moje perličko zlatá? OK, tak tudy no. Pojďme, Arnošte. No a tady, jak můžete vidět, tak Arnošt fakt plave po vodě. No není to nádherné? Máme tady Creepera. Creepera určitě zabiju, aby jsme měli Gunpowdera a měli roketky. OK, tak kudy teď, moje perličko? OK, ještě tam. Co to sakra zakřičelo, chlapče? Malé lištičky. Ne. Zima. Kurt. OK, perličko, kudy se mám vydat? Tudy, OK. Tak Arnošta dáme zatím do této díry a půjdeme najít ten Stronghold. Perlička mi říká, že to je tudy. Tak se vydáme tímhletím směrem a už to za chviličku budeme mít. OK. Počko šlo přímo tady dolů, no tak jdeme, kámo, doufám, že ten Stronghold tady bude. OK. Jsme to našli. Našli jsme to. Nice. OK, ale ještě si potřebuju vypést jídlo, protože já žádné nemám. OK, tak to bychom měli, jídlo máme vypečené a jdeme se na to vrhnout. No tak jdeme tam, chlapci. OK. Já se prostě musel spawnout tady, děláte si srandu, já nemám skoro ani žádné bloky. No nic, tak doufám, že to vystačí. OK, tak bloky nám naštěstí vystačily. A jdeme rychle tady ty všechny krystaly zneškodnit. Klid tady, chlapci. OK, nice, krystaly jsou dole a teďka ho jdeme rychle zabít. OK, klid. Ty vogale, to ubírá hodně. Můj bože! Už je tady. Oj. Počkej, jak to, že tam má ještě krystal? Chlapče! Můj bože, ti endermeni jsou tak otravní. OK, tak to už teďka máme všechno. Už to bude. Pojď. Kousek. Wincharge. Už je tady, no tak pojď. Je to tam, chlapci. Tak pojď, dej mi vajíčko. No jo, máme dračí jajko. OK, tak už jsme zabili Ender Draka a teďka se vydáme pro to hlavní elitru a... Pičo, nech mě, debil!
No teďka už se vydáme jenom pro tu elitru a nějaké shulker boxy. A budeme mít konečně už klid. OK, no tak tohle to není možné. My už teďka hned tady máme tu loďku a shulkery. To si děláš srandu. OK, tak jdeme dovnitř. OK, tak už jsme na té loďce, no, ale ty vole, tihleti šalkrové mě pořád otravujou. A tady je naše elitra. Tak. O můj bože. Ale teďka, chlapci, už konečně můžu nasadit elitru. O můj bože. OK, a jdeme se vykraftit rovnou a i nějaké ty roketky. OK, máme 51 roketek, takže nice. O můj bože. No a teďka už všechno tohleto můžeme konečně ukončit. Jo tak kamo, vy mi to pořád budete kazit, jo? OK, tak tam jdeme skočit. No jo, máme tady konec. OK, chlapče, ale já tu elitu prostě musím vyzkoušet na něco. Tady máme ovečku. Mings attack! Mings attack! Mings attack! OK, tak pro tohleto video to už bude vše. Pokud se vám to líbilo, tak dejte like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Tak čau!